Ahoj děti, dnes se pustíme do závěrečné strany Matýskovy matematiky čtvrtý díl strany 64, která je nadepsaná F9 a vidím, že tady na začátku je nějaká poučka, nějaká chytrá věta a nějaký pergamen. Takže pojďme se podívat na animaci, která nám vše přiblíží. Tak cože to tam bylo nahoře napsáno? dvěma různými body může procházet jen jedna přímá čára. Jeden bod, bod A, druhý bod, ten se nazývá B, a teď pomocí pravítka propojíme oba dva body, čili středy těch křížků. Přímá čára prochází bodem A i bodem B. Existuje pouze jedna jediná. Protože jakákoliv další čára buď prochází bodem A, takhle, a míjí bod B, anebo třeba obráceně. Tato přímá čára prochází bodem A a neprochází bodem B. Nebo tady bude další možnost. Bod A, bod B. Aha. Tahle ta přímá čára pro jistotu neprochází ani jedním z nich. Přímá čára neprochází bodem A ani bodem B. Opravdu se můžete přesvědčit, že dvěma různými body může procházet jen jedna přímá čára. Tak pojďme do prvního cvičení. Přečtete si, prosím, zadání. Ještě zopakuji. Napiš. Která barevná přímá čára prochází bodem A i bodem B současně? Tak jedno zkusíme společně. Vidím tady červenou, modrou a zelenou přímou čáru. Bod A, bod B. Která prochází současně jak bodem A, tak bodem B? Ano, slyším, že říkáte zelená. Takže slovo zelená sem napíšete. Rozumíte? Fajn. Zbytek uděláte samostatně, tak prosím přerušte si video a za chvíli si poravnáme řešení. Tak nebylo to nic za tak těžkého. U druhého cvičení tady. Současně bodem A i bodem B prochází přímá čára. Jaké barvy? Hmm, modrá, takže já si to sem napíšu. A vy už se díváte na další a napovídáte mi, že současně bodem A i bodem B prochází skoro neviditelná přímá čára barvy žluté, že ano? Takže tady jste napsali žlutá ne zlutá, ale žlutá. No a ta par, a poslední má jakou barvu? tady, že jo. Ta prochází současně bodem A i bodem B. No a ta je, jo, červená. Červená. Tak já si myslím, že stoprocentně to máme dobře pro jistotu vždycky to řešení. Splíst se může každý. Zelená, modrá, žlutá, červená a žádný čárky a taky háčky nám nechybí. Fajn, a vy? Taky v pořádku? No tak to mám radost.